Vítám vás, milí jaci, u speciálního mikulářského výkladu. Tak jo, jdeme na to. Čeká vás období lásky. Láska, láska, láska je ve vzduchu. Je to i láska sami k sobě. Už nejdete ani sami proti sobě. Věci nemáte tendenci ne zveličovat, ale jít sami proti sobě. Na nějaké věci už nespěcháte. Naopak, díky tomu máte větší prostor sami pro sebe, věnovat se sami sobě. Láskyplně být přáteli a pojou sami pro sebe. Už nemáte pocit, že jste na všechno sami. Ta samota už je pryč. Jiný necháváte, ať jdou svojí životní cestou, ať jdou sami proti sobě. Vy už se jenom na to díváte, ale nedáváte do toho žádný smutek, žádnou energii. Naopak, konečně máte rádi sami sebe, což je základ, čistě. Do všeho, co teď jakoby budete dělat, tak budete dávat svoji čistotu, svoji čistou lásku ve vaší podobě samozřejmě. A čeká vás radost. Konečně přichází radostný období uvolnění, už nejste v takovým napětí, v takovém stresu. Ani z toho okolí, že už to na vás tak strašně nedolíhá. Už do toho nedáváte ani ten smutek. Na co? Proč? Smutek a těle těch věcí, to už odplouvává pryč do minulosti. No a pak se můžete věnovat sami sobě. Věcem, co vás baví. Věci, co vás sami naplňují, které mají pro vás smysl. V komunikaci s nějakou osobou. Hlubší naplnění sami sebe. V energiích jste silný a teď nepřekonatelný. Držte si tohleto, co teďkon máte, protože tohle má pro vás hodnotu a smysl. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.